Zdravím vás ze Slovinska. Krásné broskve. Plném květu. Otázka, jestli nám to nezmrzne. Trošku nám poprchá. Tady už jedou i třešně. Takže je to vidět, že jsme pár set metrů níž. Otázka, že tady bude asi mrznout, takže uvidí Francová, co mu tady zůstane. Ale je to nádhera. Takže po třech měsících i ve Slovinsku prší. Což je super. Vláhy je nedostatek i tady. Takže zdraví vás Radek se skupinou tři vinaři a tam tím směrem je kopec a je Chorvatsko. Tato broskev nemá chybu, ta je nádherná, krásné květy. Ještě vám ukážu ten výhled do údolí. Jaro je zde.